Tak toto je tematika, kterou budeme chtít se dneska zabývat. A ten první verš, který bych chtěl s vámi otevřít z Božího slova, je zapsán v Efeským. Jsme přece jeho dílo v Kristu Ježíši stvoření k tomu, abychom konali dobré skutky, které nám Bůh připravil. Bible říká, že jsme byli stvořeni, vytvarováni se záměrem. A to naprosto jedinečně. Nepřišli jsme na svět náhodou, jsme Boží dílo. Jak můžeme vědět Boží záměr s naším životem? Takže se podíváme na svůj profil, na to, co jsme. My jsme někde tak uprostředka asi našich série uvažování na téma tvar pro život a tam jsme hovořili již o tom, že to, co jsme, z nás tvoří takových 5 základních faktorů jedinečnosti. To znamená duchovní dary, které člověk získává při křtu. Potom minule jsme hovořili o srdci, o té jedinečné motivaci, proč děláme to, co děláme. A v tom jsme také naprosto jiní, bez ohledu na to, i kdyby jsme měli stejná obdarování, máme jiné srdce, proto budeme dělat věci z jiných pohnutek a jinak. Dneska bych chtěl spolu s vámi hovořit o schopnostech. To jsou také devizi, aktiva, která získáváme při narození. Proto jsem to takto nazval. Tou čtvrtou je osobnost a to páté jsou zkušenosti. To všechno tvoří nás. Nás naprosto jedinečné. Těchto 5 faktorů z nás dělá to, co jsme. A Bible říká, je mnoho rozmanitých obdarování, ale duch je jenom jeden. Způsoby služby se mohou velice různit. Pán je však stále tentýž. Duch se projevuje rozmanitě případ od případu, ale vždycky v každém z nás jde o dílo téhož Boha. A to je to podstatné. Dnes se budeme zabývat schopnostmi. Existuje celá řada schopností, kterými člověk může sloužit, se projevovat. Každému z nás byly dané nějaké schopnosti, každému. A všichni jsme odlišní v těch schopnostech, jsme opravdu unikátní. A protože jsme všichni odlišní, je zapotřebí, aby jsme to také tak akceptovali a uvědomili si, že nemůžeme do druhých lidí projektovat sami sebe. A my všichni k tomu máme sklon. Jako rodiče zkuste udělat takovej flashback zpátky. Máme k tomu tendence, takové přirozené tendence. V běžné praxi se však tento problém projeví, že jo? A my zpravidla narazíme. A když nutíme někoho, aby jednal tak, jak nám je to přirozené, jednoduché, automatické a já nevím jaké, tak pro toho druhého je to naprosto slezení Mount Everestu. To je prostě naprosto nemožné. To znamená, je to nemoudré něco takového dělat. Připomíná mi to pohádku, kterou jsem vyprávěl zřejmě asi naposledy našim dětem někdy v Závřehu. To ještě byli malí. Špunti, když jsem je dával spát a oni moc nechtěli, tak vždycky chtěli ještě nějakou pohádku. A to byla pohádka o zvířátka, která se přihlásila do nějaké sportovní školy, kde měli předměty, jako je plavání, lezení na strom nebo na skálu a tak dále. Potom tam měli, tuším, běh, a létání. Všichni se museli zapsat do všech kurzů a tak si vzpomínám, že taková ta kachna vynikala v plavání, naprosto byla lepší než ten trenér, ale zase měla velké problémy s běháním
A taky nakonec ten trenér omluvil, že už tam nemusí plavat, protože mu dělala mindráky a tak zase dostala více hodin v tom běhání, jenomže to byl problém, ty blanky se za chvíličku odřely, měla to zafačované, potom nemohla ani do vody, všichni si odechli, neměli konkurenta. Jo, a tak to chodilo. No potom tam byla nějaká veverka, která se zvládala výborně, to šplhání po stromech, ale dělají problém to létání. A s orlem to už byl úplně problém. Jo? Ten byl od začátku problémový tvor a za chviličku ho vyloučili ze školy. A jsem rád, že tu nejsou naše děti, protože já jsem si to hodně teďka asi, jen tak jak mě se to vybavovalo, ta pohádka, protože jsem se ji snažil najít v nějaké knižce u nás doma. Měl jsem za to, že jsem to z něčeho četl. Ale ta myšlenka tam byla jedna, zásadní. To, kterou jsem před chvíli řekl. My můžeme být jenom námi samými. Nikým jiným. A je vždycky smutné, ne-li trapné, když chceme být někým jiným. Pán Bůh stvořil každého s jistým záměrem, dal mu jisté schopnosti, aby exceloval v tom jeho obdarování. Takže pojďme se teďka podívat na jakési fakta o těch našich schopnostech. Máte také možná na stolech takové ty biletiny, můžete si vzít, pokud máte tušky, my jsme možná zapomněli přinést, jestli máte, tak si půjčte, aspoň to bude takové zajímavější si půjčovat. Tam na té straně, nevím jaké, ale tuším, že na té hnedka druhé straně je takový přehled toho dnešního zamyšlení. Máte možnost si to odníst. Každá schopnost je Božím darem. Bible říká, že Bůh dal každému z nás schopnost dělat určité věci dobře. Každému z nás schopnost určité věci dobře. Děkuji, Pavle, moc krát za tušky. Výborně. To jsem si teďka právě vzpomněl, tam byl ještě zajíc. Ten exceloval v běhu, ale měl zase problémy s plaváním. A tak ho za chviličku přesunuli na jednotku intenzivní péče. Mám za to, že jako křesťané trochu upřednostňujeme duchovní dary na úkor schopností těch přirozených darů, se kterými se rodíme. A chtěl bych vám říct, že moc rozdílu mezi duchovními dary a přirozenými schopnostmi není. Jak duchovní dary, tak i přirozené schopnosti pocházejí od Boha a proto by měly také Bohu sloužit. Možná, že jste slyšeli, a to jste rozhodně slyšeli, jak z řad nějakého křesťanského náboženství nebo nějakého New Age nebo nějaké takových knížek udělej si sám, pomož si sám, když budeš hodně odevzdaný pro danou věc, můžeš být čím si přeješ. Já bych vám chtěl říct, že to je totální nesmysl. Protože ať jsem odevzdaný tomu, jak chci, se mě nikdy Karel nebude. Myslím Karel Gott. A takových příkladů je strašně moc. My můžeme být jenom sami sebou. Bible nám říká, že nám Bůh dal rozdílné schopnosti. A všechny jsou důležité, nejsou některé důležitější. Pán Bůh dává schopnost být dobrým truhlářem, stejně tak jako třeba být, dobrým prodejcem nebo kazatelem.
Rozumíte mi? Tohle je všechno dar od Pána Boha. Tento týden jsem si dělal seznam specifických schopností, které jsem objevil v Biblii, a musím vám říct, že jich je tam neskutečně moc. Jenom některé. Atletické schopnosti, umělecké, architektonické, administrativní, zahradnické, zemědělské, schopnost rybařit, malovat, prodávat, vynalézat, psát, šít, vyučovat, péct, vést. A to je jenom několik, které jsem tam našel. Je jich celá řada. A u tady těchto je napsány, to jsem vám lidem dal, říká Bůh. To druhé, že každá schopnost může být použita pro Boží slávu. Každá schopnost. Všechno, co děláme, ať už jde o dílo, nebo jídlo, nebo o pití, či cokoliv jiného, všechno má sloužit k Boží oslavě. Jestliže máme žít k Boží oslavě, jestliže náš život má být jinými slovy uctíváním Pána Boha, potom nemůžeme žít lineárním způsobem. Jeden den patří tobě a šest dní mně. Jinými slovy, my každý den všechno, co děláme, žijeme, můžeme žít k oslavě Pána Boha. Odborníci, když jsem četl některé studie i z internetu, tvrdí, že my lidé máme něco mezi 500 až 700 schopnostmi. Každý člověk. Samozřejmě ne všechno využíváme a používáme, nebo a já osobně ani nevím o tolika ti. Jsem si však jist, že každá z nich může být použita k Boží chvále. V 5. Mojžíšově se nachází zajímavý text. Pamatuj na Hospodina, svého Boha, neboť k nabití blahobytu ti dává sílu on. To je taky dobrý text. Můžeme získávat peníze k Boží chvále. Je to on, kdo nám dává tuto schopnost člověku. A někteří mají tady tento dar víc než jiní. Určitě je to něco, tento dar je proto, aby ten člověk mohl také sloužit. Vždycky záleží na tom, koho budeme tím naším darem oslavovat. Protože tady se to láme. Třetí fakt o našich schopnostech je, že moje schopnosti ukazují Boží plán s mým životem. Naše schopnosti nám vždycky ukáží to, jaký má Pán Bůh s námi plán. Jinak řečeno, co jsem schopen udělat, je to, co si Bůh přeje, abych dělal. Když jste plánovali svoji budoucnost, kariéru, prostě to, co budete v životě dělat, podle čeho jste se rozhodovali? Já, když teďka vidím, mám dorůstajícího syna a těch možností, čím vším on může být, je to teprve všechno před ním, tak to je neuvěřitelné. Ne, že by to před námi někdy v životě nebylo pro nás starší, ale jak jste se třeba vy rozhodovali? Podle čeho? Nebo rozhodoval někdo za vás? I tak to někdy bývá. Někdy my rodiče se rádi projektujeme ve svých dětech, že jo? Zejména v tom, čem my sami jsme neuspěli. A kolik z vás si klade otázku nebo položilo otázku, Pane Bože, co si přeješ, abych dělal v životě?
Bible říká, ať vás Bůh uschopní ke konání všeho dobrého, abyste plnili jeho vůli. To je zajímavý text. Ať vás Bůh uschopní ke konání všeho dobrého, abyste plnili jeho vůli. Bůh nás obdaroval a přeje si, aby jsme v tom, v čem nás obdaroval, také excelovali. Aby to přinášelo radost i těm druhým, ale pochopitelně i nám. A také i jemu. On nás nežádá o to, abychom dělali něco, co nedokážeme. Není to ani náhoda, že máme právě takové schopnosti, které máme. Jsme-li dobří v něčem, v designu, v focení, nebo já nevím v čem, v jakémkoliv řemesle, pak to není náhoda. Potom nezapomeňte na to, že vás těmito schopnosti navrhl a stvořil právě Pán Bůh. Když se podíváte na svůj profil, na svůj tvar životní, pak konkrétně na naše schopnosti, pak bych vám chtěl říct, že jsou to právě oni, které vám pomohou si odpovědět na otázku, čím chceš, Pane, abych byl. Protože těch otázek, čím bych měl být, a těch podnětů, které mě motivují k tomu, že se vydám tou a tou cestou, je strašně moc. A ne všechny jsou naprosto čisté. Nikdo z nás zde na zemi není náhodou. Povolání a schopnosti jdou totiž dohromady. Jsme zde záměrem. My jsme zde také proto, aby jsme Pána Boha poznávali a mohli také mu sloužit. To znamená, mohli sloužit druhým lidem. A je to Pán Bůh, který připravil ty možnosti k těm dobrým skutkům už dopředu, dříve, než jsme se narodili. Aspoň tak to říká Bible. Než pochopíme a přijmeme tento plán, jsme zpravidla více či méně ze svého života frustrovaní. Povolání a schopnosti ovšem jdou dohromady. Co jsem schopen udělat, je to, co Bůh chce, abych dělal. Robert Kriegel v knize Zóna C říká, že my všichni lidé se pohybujeme během dne zpravidla ve třech zónách. Výkonnostních zónách. A to určuje i to, jak se cítíme ten den, v jakoukoliv hodinu. První zónou je podle autora zóna paniky. Je to zóna, kdy se naše schopnosti nezhodují s tím, co je na nás navaleno, nebo co jsme si sami dobrovolně na sebe navalili z různých důvodů. A my se cítíme pod psa, protože za nějakou dobu zjišťujeme, že nám to jde přes hlavu, že my nestíháme nebo na to vůbec nemáme a začínáme šlapat vodu a jdeme ke dnu. To není nic příjemného, tomu se právě říká zóna paniky, je to zóna, kde je stres. Druhou zónou je zóna pravého opaku a on ji nazval zónou prodlevy. Je to zóna, kde úkoly, které máme, jsou strašně jednoduché. K ním nepotřebujeme vůbec téměř žádné naše schopnosti. Děláme to všechno levou zadní a je to dokonce i nuda. Pak, když to trvá dlouhou dobu, je to šílená dřina, ta nuda. Toto je zóna prodlevy. A potom hovoří ještě o jedné zóně, která se nachází mezi tím. To je ta právě zóna C. Je to zóna, kde se naše schopnosti jsou
potkávají i s úkoly. My jsme příjemně motivovaní. Je to také prostor, kde se máme možnost rozvíjet, poznávat nové věci, ale nejsme frustrovaní z toho, co je před námi a co máme zvládnout. A máme to pod kontrolou. A tak zvládáme situaci. To je zóna C. Jedná se o jakousi zónu radosti, kdy si opravdu užíváme naší práce, máme rádi ty výzvy, které přináší, protože je dokážeme zvládnout a zpravidla se vždycky ještě zlepšíme. A je to zóna, kde si užíváme nejenom práci, službu, ale i život. Jsem si jist, že právě Pán Bůh nás stvořil pro tady tuto zónu, pro tuto zónu C. Protože on sám říká, já jsem přišel, aby měli život a měli ho v hojnosti. Nedovedu si představit, že by to měla být jedna z těch dvou prvně jmenovaných zón. Protože to je zóna, to je součást Božího plánu. A tím čtvrtým faktorem schopnosti je to, že jestliže jej nepoužívám, přijdu o něj. Přijdu, jestliže něco nepoužívám, já o to přijdu. Já přijdu i o své schopnosti. Tady bych se znovu vrátil k jednomu textu, který jsme si už tady několikrát četli v průběhu tady těchto úvah. Vezměte mu tu hřivnu a dejte ji tomu, kdo jich má 10. A autor nechce říct nic jiného, než komu je hodně svěřeno, od toho se hodně také očekává. Nic víc, nic míň. Vzhledem k tomu, že všechny talenty a schopnosti jsou od Boha, platí. Jestliže nepoužívám schopnosti, které mám, nebo je používám špatně, nebo je dokonce zneužívám, tak on má právo mi je odňat. To je to, co říká Bible. Toto je všeobecný zákon. Jestliže odmítneme rozvíjet náš talent, pak o něj zpravidla přijdeme. Četl jsem hodně autobiografií známých lidí, ať už sportovců nebo umělců, ale všichni se shodují na jednom, že talent může být ohromný, ale v porovnání s dřinou, teda tím rozvojem, který do toho musí vložit, je to úplně zanedbatelná část. Ten talent oproti tréninku. A mám za to, že Daris, to je něco úžasného. To je úžasný potenciál, protože když se na vás dívám, tak si uvědomuji, že i v této místnosti, v tuto chvíli, tady je ohromný potenciál. Každý, který zaměstnává lidi, by si měl uvědomit, že jestliže nevyužije potenciál toho lidského, těch možností, které zaměstnává, ti lidé mu dříve nebo později stejně utečou. Protože my všichni toužíme žít v zóně C. Každý z nás máme celou řadu nepoužívaných schopností, ano všichni. A proto nezbývá nic jiného, než rozmrazit aktiva. A dokud nezačneme rozmražovat naše aktiva, teda ty schopnosti, dary, to, čím jsme byli obdarovaní Bohem, ty talenty a schopnosti, které nám Bůh dal, nebudeme nikdy prožívat onen šťastný život, který Pán Bůh zamýšlí, aby jsme žili. A o tom, jak toho dosáhnout, o tom bych se chtěl pobavit až příště. Takže vám přeju krásný týden a Pán vám žehnej.